promise me. Just me and you. Promise me the moon and the sun, the birds and the sky. You promise me a wonderful life, they wear on the lights. You promise me all diamonds and pearls that I never got. You promise me red roses and gold, but soon you forgot. You promise me. You promised me I could be your queen and you'd be my king. You promised me a white wedding dress, where is the ring? You promised me your tender caress, your kisses at night. So try to show it wasn't in vain, because I'm wasting my time. You promised me. Just me and you. To live a
shots and I'm feeling fine. I'm kissing all the boys and the girls. Someone pop another cause I lost my mind. Cause I'm doing things that I normally won't do. The only strong, I feel brand new. And if you don't think I'm true. Oh,
Ein tra, ein trin, vier, ein fair office. Takže všechny teď, jo, tak všichni doprava. Ano. And the music is... Ale počkej. Jo, ono je o tohle jiná hlas, hodně. Nevedí. Jo, teď se mě ukloníme, počkej. Nakonec jsem tu byl. Nakonec. Další ústav, ale jenom.
Popis, jak skupinujete tam. Klasíček, jak mbe. To je velký párátko, viď? Co mi chybí zlobení zubami? Celá vlastní výklad. Příště jazykem takhle. Jakoby na tvář, že to baví. Je to ne? Čeho se nechce? To baví, jo. To je hulka, magičeno kusíčka. No, to je úplně jak s táborem. Když kamarád s tím přišel taky do školy a celý den s tím takhle pod lavicí dělal. Čeho se toho kusíčka někomu daroval, co jim nechce vyřešit. Když přišla učitelka a zeptala se... Protože ty, co máš ten koda? Jsem ti říkal, že zítra vyhodí tu župy. Celá hulka byla zmatená. Wingardium Leviosa. Rozbij tu popelnicu! Rozbij tu popelnicu! Rozbij tu popelnicu! Já tady tvořím. Abstraktní umění. Mohl by abstraktní jaguáři. Za to umění je dost abstraktní. Nech toho! To je horní. Abstraktní umění. Ale pokud nebáš tomu umění. Plácni, ne mě. Ona to by mít. To je plácu, až nebude sedět. Rajku. No. Pro mě, za mě. Když ti to udělá radost. Já na to tady nemám hračky. Já to taky ne, ale nebavím kama. Mě teda moc taky ne, upřímně řečeno, jako člověk omlátí ruku a nic z toho. Ježí, já už jsem tu byl. Já už jsem tu byl. Ne, ne, my jsme tady celou dobu. Závažnější škody a předproporcích milostivé paní už teprve. Ty máš jako předpřipravený komunikační kartičky, kdyby se jako náhodou v takovém stavě už nemůžeš ani mluvit, jo? Cut better like communication or speaking or anything to report. Tak já to vidím teda Jelena. Jelena, ty máš to vzdálené. Nedíme vůbec jedný. To je práci udělal. Kolega. To marný asi už nestane. Kotouče a napísal štíku nalepený. No to si udá. Je to kolega. Pletli to na tu ruku. Udržme teda minutu ticha nad tímto zemřelým králíkem, který nás tu celý kon oplzle oblézal, každého vystřídal, na každém se svezl. Budeš nám chybět, králíčku. Odpočívej v pokoji. Tam tě zabije. Jo. On se na mě tak nosně kouká. Jo, takový to jako... Ano. Ještě ty patky, jo. Patky ještě. Minutu ticha poprosil bych pro už zúčastnělé tohoto pohřbu. Dobra, co ani nemáme, jo. Ne, jako sebe, ne. Jo, takhle jako. Máme. A už jdeme. Úprk na oběd. Dobře, A pak musíme skupit.